Přemýšlej nad nima. Nás náladu je hledat zápas. Kde seš? Asi tady, jak skáču. Serus a... U Hametka píše nám ahoj. A tu mám týmu, že jste písnou ahoj. Hej, Ferku. Masti ninja. Oj, je. To jsou, aha. Že já si začnu, tak čukám, můžu nakreslit. Že teplo, že zabezpečil pláž. Že kde se koupe? Plášť? OK. Plášť. Hej. Ože, konec Ameriky pro Minecraft. Že paní, Darkaj. No, že piesko, pejzu paní. Takže já si začnu, počkej, tam je... Nazveme tak ten pláž. Tady ještě tady udělám sluníčko. Pěkně. Já tady ještě udělám mraky pěkně. A to musím velmi rychle udělat, takže já to udělám strašně moc rychle. Já udělám oči. Co ještě, a ještě voda. Já to budu mít lepší. Ne, já. Já. Já už mám. Ještě ne. No, tak čau, jdeme na to. Takže ještě... No, ještě často kávu o tohle modré, ne? Podívejte. Mhm. Podívej se. Kámo, podívej se. Je to dobrý? No to nebudu časos. Felku, sapes que lo que manter a keraf. Bo man gamer. Fokusot kereu. Felku, me tu dava pej tu mandei a pej. Hej. Felku, me tu dava pej tu mandei a pej, hej. Hej, Felku. Hej, Felku. Memang kad lyžina. Nekaj krav otočky. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tu máme. Tu mám DH5, mě tu dala 5. Hej. A ne, kde to Zlomníš na keďa. Kerča? Dal jednotky, máme na 0. 0, 0, 9. No. Prava se tak. No, dalo si. No, dalo si. Že snaží nás. Do 4. Hej. A tu 5. Tohle ty zmušili, ha? Tohle tvoje? Ne. To udalo se tak. Ať jedno. 2, jak mu dám 2, on se snažil, chápeš? To je tvoje? Ne. Fuj. Fuj, ani jeden. Já budu začet. Jo, fuj. Kdo to postavil? Fuj. Smraďoha se volá. Smraďoha. Ne, to je ale pěkný. To je koho? Já nevím pak, tak nedej. No, pojď z Julky Lila. Ale ono se mi to... Tohle je moje. Tak to mi dala 5, kámo. To se mi strašně moc páčí. Krásný, ne? Jo, je tam slunce, všechno. Vidíš? Vyhrál. Prosím.
Ty jsi vyhrál. Já jsem druhý. Daj si na to. Pěkně. A ty? Já nejsem tady. Aspoň ty jsi vyhrál, to je dobrý. Yes, daj si na tohle. Aspoň já můžu trošku jíst. Jdeme na druhý kolo. Nice. A jdu si lyžovat. Já taky, počkej na mě. Tam co myslíš, že další bude? Já myslím, že asi... Auto. Já myslím, Já že asi auto. baby. Jo, uvidíme, A uvidíme. umíš to tohle? 360? Jo, taky umím. 360. No, podívej se. Podívej se na mě. Jdeme na to. Tak to je dneska. Komputer. Jsou. Já si to už vím, co to bude. Ale kompas. Asi jo. Takže my už známe Michael, takže asi jo. Asi dičo kompas, mě mám dychání. Jak, ale já jsem ho viděl, takže... Kompas. Jo. Kámo, a dáš mi 10, když tam napíšu 10? Jo. Jo, díky. 10. 1, 2, 3, 4, 5. Mám to. Dobře, a pokud se to video líbilo, dejte like, Ještě a jednou. čau.